Dobrý den, jmenuji se Barbora Kalinová a jsem studentkou 3. ročníku gymnázia FX Šaldy. Tématem mé středoškolské odborné činnosti je literární obraz vztahu Josefa Škvoreckého a Zdeny Solivarové. Toto téma spadá do kategorie číslo 15, tedy teorie kultury, umění a umělecké tvorby. Na začátek bych vám ráda představila téma mé práce a důvody, proč jsem si ho vybrala. Mým tématem je tedy vztah manželů Škvoreckých, což byli čeští spisovatelé, kteří v roce 1969 emigrovali do kanadského Toronta a poté společně založili exilové nakladatelství. Důvody, proč jsem si to téma vybrala, těch důvodů je několik. Jedním z nich je to, že se zajímám o českou literaturu 20. století a také moje předchozí pozitivní čtenářská zkušenost z díly Josefa Škvoreckého. Viděla jsem tedy, že bych tohoto autora chtěla nějak do své práce zahrnout a po konzultaci s mojí vedoucí jsme se dohodli právě na tomto tématu. Aktuálnost mé práce dodávají dva fakty. Za prvé, že jsem pracovala s divadelní hrou Dívenka na trampolíně, která měla premiéru v únoru roku 2025 a za druhé také jedna smutná událost, a to úmrtí Zdeny Solivarové v srpnu roku 2025. Nyní bych vám ráda představila cíle mé práce. Snažila jsem se tedy představit životní osudy Josefa Škvoreckého a Zdeny Solivarové a následně zmapovat jejich partnerský vztah, a to jak pomocí biografických materiálů, jako jsou například knihy, rozhovory anebo videodokumenty, tak následně v praktické části pomocí komparace dvou literárních děl, a to tedy románu Josefa Škvoreckého Dvě vraždy v mém dvojím životě a již zmiňované divadelní hry Dívenka na trampolíně. V závěru práce jsem se také zaměřila na porovnání literárního obrazu, vztahu a vztahu skutečného. Krátce bych se ráda zmínila o teoretické části, ve které jsem nejprve představila životní osudy a literární dílo obou autorů a následně jsem se vrhla na zmapování jejich vztahu, které jsem si rozdělila do několika podkapitol. Věnovala jsem se počátkům jejich vztahu a svatbě, následně také nemožnosti mít děti, jelikož tato událost manžele velice ovlivnila. A poté jsem se věnovala také jejich rozdílným povahám a vzájemné podpoře jak v osobním životě, tak i v literární kariéře. Nezapomněla jsem také zmínit založení jejich společného nakladatelství. Nyní bych se ráda zaměřila na nejhlavnější část celé práce, a to tedy část praktickou, ve které jsem se nejprve krátce věnovala vzájemným předobrazům manželů v jejich dílech. Jsou to různé vedlejší postavy v románech anebo povídkách. A následně jsem se vrhla na literární komparaci dvou děl, a to tedy románu a divadelní hry. A o těchto dílech bych vám ráda nyní něco řekla. Román Dvě vraždy v mém dvojím životě je román Josefa Škvoreckého z roku 1996 a obsahuje dvě linky, jednu detektivní a jednu autobiografickou. Pro účely mé práce jsem se zabývala pouze linkou autobiografickou. Vypravěčem v tomto románu je Denis Miřický, což je velmi známá postava Josefa Škvoreckého a tato postava je zároveň autorem alter egem. Hlavní postavou v tomto díle je ovšem Dennyho manželka Sidonie, která je obviněna z údajné spolupráce se státní bezpečností. Tato zápletka vychází ze skutečné události, jelikož Zdena Solivarová byla na začátku 90. let uvedena v údajném seznamu spolupracovníků StB a i když se následně soudně očistila, tak následky na jejím psychickém zdraví zůstaly. Druhým dílem je divadelní hra Pavla Jurdy, kterou napsal spolu s dalšími autory. Jmenuje se Dívenka na trampolíně a měla premiéru v únoru roku 2025 ve Švandově divadle na Smíchově. Tato hra zaznamenává vztah obou autorů po dobu přibližně 20 let, převážně po jejich odchodu do exilu. Následně bych ráda řekla něco k samotné literární komparaci. Už prvním rozdílem je literární žánr, jelikož porovnávám román a divadelní hru, ke které se váží nejen scénář, který mi byl pro účel mé práce poskytnut, ale zároveň k ní patří i jevištní zpracování, a to tedy rekvizity, kostýmy a i samotné herecké výkony.
Dalším rozdílem je pohled vypravěče, jelikož román je z pohledu jedné postavy, je tedy více subjektivní, kdežto divadelní hra je z pohledu vnějšího pozorovatele a divák si snadněji může dosadit své pocity do postav. Dalším rozdílem je také časoprostor, jelikož román znamenává jednu událost v průběhu několika měsíců až pár let a divadelní hra se zaměřuje na dlouhodobý časový úsek. Dalo by se ovšem říci, že díla na sebe časově navazují a prostředí je stejné, odehrávají se především v kanadském Torontu. Společným prvkem těchto děl je předobraz hlavní postavy, kterou je tedy buď Sidonie nebo Zdena, a předobrazem tedy byla samotná Zdena Sullivanová. Ráda bych ještě ke komparaci zmínila témata a motivy uvedená v těchto dílech. Hlavním tématem jsou pocity hlavní postavy, které jsou v románu vidět hlavně na Sidoninem psychickém stavu po zveřejnění seznamů. Tento psychický stav se postupně zhoršuje a v knize se objevuje také téma alkoholismu. Když to v divadelní hře vidíme Zdenin stav po odchodu do exilu, kde jedinou její oporou v nové zemi je právě její manžel. Podpora manžela je výrazná v obou dílech, a to tedy jak v románu, tak v divadelní hře. V románu především po té, co je Sidonie obžalovaná za spolupráce a Denny stále stojí na její straně. V divadelní hře to je především, když se Zdena cítí osamocená v exilu. V obou dílech se také vyskytují retrospektivní prvky, kdy manželé vzpomínají na společnou minulost a především na počátky vztahu, kdy ještě žili v Praze. Zajímavou postavou v obou dílech je postava neteře, která má sice malou roli v románu, ale za to se poměrně hodně vyskytuje v divadelní hře, kde otevírá nové téma, a to téma rodičovství u Škvoreckých. Na závěr mé obhajoby bych ráda shrnula naplnění cílů. Myslím si, že se mi podařilo splnit cíle, které jsem si na začátku práce vytyčila, a to jak představení životních osudů a skutečného vztahu manželů Škvoreckých, tak také ukázku tohoto vztahu ve 2 literárních dílech, které každé z nich pojímá tento vztah různým způsobem. Román je více subjektivní z pohledu jedné postavy, ale zároveň ve své době byl velmi aktuální. Když to divadelní hra je spíše objektivnější, je z pohledu vnějšího pozorovatele a reflektuje vztah s odstupem času. S tím se také pojí historická nepřesnost, což je poměrně značný paradox, jelikož román, přestože je subjektivní, je více historicky přesný, protože Josef Škvorecký čerpal z vlastních zážitků, když to divadelní hra některé vlastnosti nebo události zveličuje, čímž ale hře dodává na uměleckém charakteru. Na úplný závěr bych ráda zmínila, že téma pro mě bylo velice zajímavé ke zpracování a myslím si, že manželé Škvorečtí za sebou nechali velký literární odkaz, který je patrný nejen v české společnosti, ale hlavně v české literatuře. Děkuji za pozornost.